Ne, byl to asi těžší zápas, než jste čekal, nebo jste to očekal taky blbě? No, nečekal jsem nic lehkýho. Jo? A samozřejmě, tak jak tabulka vypadá, tak není lehkýho soupeře letošní sezónu, takže určitě tady Česká lípa předvedla výkon, který byl na to očekávání, ale bohužel jsme ho svým způsobem i zavinili my svým přístupem a řešením určitých situací, na které jsme se připravovali, které jsem chtěl vymítit, ale bohužel to furt je. Vy jste vlastně nevyhráli několik zápasů, ulevilo se vám, že se ten zápas zvládne? Ulevilo, určitě se mě ulevilo, hlavně vzhledem k postavení v tabulce, že se očekávalo, že ty body zůstanou doma, a to trošku i na nás bylo vidět, že na nás jako sedí, jo, že jsme se nedokázali prostě odpoutat gólově. Dokázali, ale nechali jsme soupeře úplně nesmyslně snížit a soupeř tím, jak hrál a nehrál špatně, to musím ještě podotknout, tak ten zápas de facto zdramatizoval až do konce. Ta byla penalta, jedna z těch rozhodujících momentů, šel tam Ondra Míča a Michal Salák. Nakonec to dopadlo tak, že Ondra Míča nedal, ale Michal Salák to dorazil. Jaký byl to rozhodování, který z těch dvou střelců tam poslal na tu penaltu? My to máme jako daný, já si myslím, že my máme, takhle, nemyslím si to, ale my máme daný střelce pořadí, jak by měli, a ten Ondra je jako na prvním místě, ten pokud je v pořádku, pokud není zraněný, tak chodí na ty desítky on. Zdálo se, že ten zápas trošku zbytečně zkomplikovali. Zbytečně, my jsme 3-0, mohli jsme to v klidu dohrát, nechali jsme si dát dva blbý góly, pak zase odskočíme na dva góly, ale zase si necháme dát kontaktní, úplně zbytečně jsme se dneska protrápili, ale takže pak vám jsme zvládli. Jste soutěžili s Michalem Salákem, kdo dá víc gólů, nebo ne? Ani ne, já už jsem ho chtěl pustit na tu desítku a vydal hat-trick, tak jsem mu nahrál svému golmana, aby neřekl. Vy jste teďka měli takovou sérii, kdy jste nevyhrávali, tak se asi se vám ulevilo, že jste tohle zápas. Jo, dneska jsme určitě museli vyhrávat mě doma. Dostali jsme se, myslím, zpátky na druhý místo, což je ještě dobře a doufám, že vyhráme v Plzni příští týden. A kdy jsi naposledy dal hat-trick? Naposled v Hradci ze 3 desítek, to si pamatuju úplně přesně. A je to první ze hry tenhle ten? Určitě. První ze hry, takže a kolik teda v kabině zaplatíš, nevíš? Netuším, něco dám klukům, aby neřekli. No to dneska náročnější zápas, než jste čekali. No určitě, ale udělali jsme si ho náročný sami. Začátek jsme začali dobře, tak jak jsme chtěli. Jedna čtyřka vlastně zůstala vzadu od půlky, my jsme je chtěli presovat, ta naše čtyřka, a myslím si, že jsme začali dobře, dali jsme gól na 1-0 rychlej, nečekaný, pak jsme chtěli přidat, bohužel jsme nepřidali a musíme zlepšit obranu hlavně, protože tam jsou hrozný okna a mají hrozně moc šance. Kdy jsi naposledy dal hat-trick? Vzpomeneš si? Tak to asi nespomenu. 20 let? Minulou sezónu asi, ale nevím. Ale to je jedno, kdo dá ty góly. Hlavně, že jsme vyhráli. Důležitý jsou 3 body, jak já říkám. Vy jste teď 4 zápasy nevyhráli, bylo důležité dneska to zvládnout? Určitě, my jsme chtěli jsme se odrazit. Teď jdeme do Plzně. Tam nás čeká těžký zápas, horká půda. My jsme chtěli vyhrát a udělat si dobrou náladu předtím. A teď musíme potrénovat a porazit Plzeň.